Vzájemné vztahy mezi ošetřujícím lékařem, personálem a pacientem nám umožňují i blíže se seznámit s tím, jak pacient dosud žil a jaké má představy o svém budoucím životě. A myslím, že je naopak vhodné nějakým způsobem v těch hovorech navázat na to, jak asi se dál bude stav vyvíjet. Je možné, samozřejmě nelze vždy všechno zaručit, ale já si myslím, že pokud někdo nějakým způsobem žil, chodil na zahrádku, chodil na ryby nebo měl nějaké vlastní koníčky, tak je potřeba mu nebrat tuto naději, ale je potřeba naopak, jak si říct, že ano, v určité formě je možné i tyto zájmy dál provozovat. Prostě aktivně s pacientem na toto témata hovořit, protože ta budoucnost je o tom, že ten člověk se na něco musí těšit a je to asi jediná cesta, jak ho trošku vytrhnout z toho náročného prostředí, kdy on v této chvíli je nějakým způsobem připoután na lůžko. Také si myslím, že je dobré jej ubezpečit v tom, že v tom dalším období, kdy se zvládnou ty nejtěžší komplikace, je tam možnost částečně tu léčbu dělat ambulantně. Hospitalizace je nutná jenom v určitých situacích nebo v určitých procedurách. Máme situace, kdybychom byli raději, kdyby pacient ležel na lůžku, nicméně z nějakých důvodů potřebuje být doma, tak lze řadu věcí zorganizovat tak, že je možné léčbu provést částečně ambulantně, částečně na lůžku. Je to náročnější na tu organizaci, ale s dobrým přístupem a vůlí lze i tyto problémy vyřešit.